Tak vás tady vítám po delší pauze. Byl jsem asi měsíc v Karlově Studánce se svým zlomeným srdcem. Vypadá to, že jsem v pořádku, ale měsíc jsem neviděl žádný film. Takže jsem to teď musel dohánět a mám pro vás pěknou porci filmu. Napadla mě inovace použít jakýsi semafor, to jest, že titulky filmu budou už rovno označené prostě barvami, zelenou, bílou a červenou, kdy zelená doporučuji, logicky, neutrál, a červená není třeba vidět. V tomto dílu budeme mít teda 6 seriálů, 5 filmů, z nichž jenom 3 byly pod 70%, takže většina z nich by měla být sledovatelná. 8 z nich je vlastně rok 2021, jsou tam jenom 3 starší kousky a ten první je Six Feet Under. Je to takový pohřebácký seriál z roku 2001-2005, zajímavý snad tím, že tam hraje Dexter. Má to vysoké hodnocení, já jsem to tak jako registroval, když to tam běželo, ale až teď jsem se k tomu dostal na HBO. Má to 5 sérií. Viděli jsme 2, 2,5 někde. Je to o rodině, která má pohřební ústav a vlastně neustále se snaží nějak přežívat. Je to samozřejmě zajímavý náhled do toho, jak asi funguje to. Mají ve sklepě prostě úpravnu pro mrtvoly a tak dál. Mají v domě vlastně i sál, kde se teda vlastně koná rozloučení s těma neboštíkama. Je samozřejmě vidět, že už je to prostě starší. Je to tam samozřejmě i vztahová záležitost mezi tím. Chválí to jako, že teda ty čtvrtá, pátá, že je teda ještě lepší, nebo že teda to nemá klesající úroveň. Já rozhodně teda dávám neutrál, protože to asi musí se člověk sám rozhodnout, jestli prostě na takový seriál má chuť. Novinkou je film Free Guy. Je to taková hříčka, kdy v počítačové hře obživne Ryan Reynolds a pokusí se zbouřit prostě to osazenstvo té hry. Je to tam samozřejmě proklik do reality a spojují se mezi sebou a je to asi spíš pro lidi, kteří prostě hrají hry nebo něco, tak se podívají trošku z druhé strany, aby chápali ty souvislosti a vtipky. Mně se to líbilo jako zábavná podívaná na odpoledne v pohodě. Dalším filmem je Guilty, Tísňové volání, hraje tam Jake Gyllenhaal. Mně to přišlo zajímavé, je to z dánského originálu udělaný remake pro Američany. Jak už český překlad říká, Tísňové volání, chlapík je na záchrance, sedí tam někde a pokouší se zachránit přes telefon. To je to takové minimalistické, protože je tam primárně teda neustále ten jeho ksicht Gyllenhaalu, Jakeův. Mě milé překvapilo, že to jako dokázali udržet ta moji pozornost, takže když to má jenom těch 60%, mně se to jako líbilo. Nemám s tím problém. Příznivců telefonní budky nebo podobných minimalistických věcí, jako se to může líbit. Čtí mi z rtu je film z 2001, takže starší kousek. Je to o hluchoněmé dívce, která se ovšem naučila mluvit, protože zase měla nějaký ten implantát, takže postupně se tak nějak zapojí do společnosti, ale je nesmělá. A Vincent Cassel tam hraje zločince, kterého propustí a vlastně hledá zaměstnání. A on se tak nad ním nějak zmiluje, vlastně začnou spolupracovat. Nicméně on má nějaké dluhy z minulosti a tak je musí řešit. Samozřejmě ji povzbuzuje v tom, protože ona je pěkná. Viděli jsme v několika filmech už předtím. Protože ona samozřejmě je udělaná tak, aby vypadala špatně a pak se samozřejmě teda vylepšuje a zpěkňuje nám před očima. Režisér Jacques Audiard, který natočil i Proroka, kterého jsem tady recenzoval někdy před části nebo dvěma. Ona se s ním pak různě zaplétá do jeho trablu a on ji teda vtahuje samozřejmě, aby mu pomohla. Takže je z toho taková jako solidní detektivka, možná thriller. Má to 74% a já doporučuji tady ten film. Třetím a posledním starším filmem z 2002 roku s Danielem Auteuil, nebo jak se jmenuje francouzsky známý herec, se jmenuje Nepřítel a je to based on true story, podle pravdivého příběhu, který se odehrál ve Francii. Zvláštní chlapík, který vyrůstal, který předstírá celý život, že je doktorem, že se snaží
vydělávat peníze, ožení se, má ženu, dvě děti, za rodičema chodí od známých, se ještě snaží vysát nějaké peníze jakoby na investice od tchána, takže všem možným a vlastně do práce vůbec nechodí. Není doktorem, celé dny prosedí v autě někde u dálnice nebo na kávě, prostě na odpočívadle, prostě divný tvor. A tady ten chlapík, prostě samozřejmě se nad ním stahují ty kruhy, protože už nemá od koho půjčovat a tak dál. A pak to končí teda takovým šíleným dramatem. Ten člověk byl divný samozřejmě a teda ten závěr tomu asi i odpovídá. Má 75%, za mě teda doporučuji, protože jako je skvělý, úplně jako normální člověk, který funguje, nechápe ty jeho pochody. Dalším filmem je Run and Hit z Netflixu, 21. rok, teď čerstvá novinka pro fanoušky seriálu Fauda. Hlavní hrdina z Faudy, Leo Russ, se rozhodl samozřejmě zužitkovat ten úspěch a natočil seriál Run and Hit, kde je v hlavní roli. Začíná film, rozloučí se se svou ženou v Izraeli a jí cestou na letiště porazí auto. Není to žádný spoiler, protože se to stane v prvních, já nevím, dvou minutách filmu. Pak nám zpětně ukazuje, jak se seznámili, jak tamto a jak zjistí on, že vlastně oni teoreticky nic, jak oni o nic moc neví. Ví, že je teda baletkou, tancuje v tom izraelském nějakém souboru divadelním, ale nic moc. Měli svatbu, on teda měl dítě z předchozího manželství, takže žijou spolu rok nebo dva, no a začnou se vlastně právě dít věci tady po té nehodě, která vlastně teda ani nehodou nebyla. Má to 71%, samozřejmě proti Faudě je to trošku jako nižší level, takže mě to mírně zklamalo, ale stále samozřejmě to nějaký nápad má. Má se pak přesouvat do New Yorku, odkud pocházela ta žena a hledá tam její minulost. Byla to první série a já to doporučuju. Red Notice, další film z 21. Má to slabší hodnocení, 61%. Hraje tam Dwayne Johnson a Ryan Reynolds z Gal Gadot, což je izraelská herečka, veliká kočka Wonder Woman teda hrála poslední. A je to taková taškařice, prostě detektivní, vtipná prostě o zlodějích, kteří se snaží ukrást nějaký vzácný artefakt a tak tam prostě mezi sebou se nahánějí. Na začátku bylo trošku jako nudnější, ale nakonec nás to dostalo. Nenadarmo je Dwayne Johnson, myslím, nejvýdělečnější herec, protože stihne natočit x filmů za rok vlastně a skoro všechny vlastně jsou úspěšné v Americe určitě. On vás ten film nijak nikterak neobohatí, ale v sobotu odpoledne vás rozhodně zabaví. Takže já doporučuju. I když to má jenom těch 61%. Zkoukli jsme i třetí sérii Narcos Mexico, jo, kde je Amado Fuente Carillas hlavnou roli, to je Pán nebes. Možná si někdo vybaví ze zpráv starších, že vlastně tady tento mafián se chtěl teda nechat předělat plastiku a skolaboval údajně teda na tom stole, takže vlastně umřel. Nicméně v zápětí umřel i doktoři, kteří to dělali kolem a tak, takže vlastně je dost možné, že ještě někdy si vegetuje pěkně to. Takže celá série je vlastně teda primárně samozřejmě o tom pašování, ale je to teda o tom vzestupu tohoto Páne nebes, který teda letadlami zásoboval v stovkách tun pro Ameriku koksem. Narcos si udržuje samozřejmě 85%, takže jako vřele doporučuji. Dalším kouskem je, na který jsme čekali dva roky, No Time to Die. Nejsem fanda Daniela Craiga, takže mě ten film nějak nenatchnul. 70%, vyvolali jsme tam v naší komunitě trošku menší diskusi o tom, že jsem tomu dal nízké hodnocení na CSFD. Je to 2,5 hodiny dlouhý film a já si z toho pamatuju, že tam jezdil na motorce. De facto ani nevím, co už byla ta hlavní zápletka a to jsem to viděl před necelým měsícem. Mě to jako akce pěkná určitě, to mají dokonale, ale prostě mě k Bondovi nepasuje prostě to jeho neustále hledání a přemýšlení nad svým osudem a jak to má těžké a takové. Prostě James Bond má být zábava a ne o přemýšlení.
Takže elegance a takové ty věci, to prostě s Danielem Craigem tam úplně vymizelo z toho. Tak to. Pamatuju si samozřejmě ještě konec, který teda je taky, je, jaký je. Nemyslím si to, má to 77%, Bond by měl být alespoň 90%, takže ne to. Na to, jak bombasticky vlastně jsme čekali teda, jak to teda slavnostně teda poslední Bond, nebo poslední film s Danielem Craigem, protože není tajemství, že ho hledají, nového Bonda, tak za, asi se na něj na rozdíl od těch jiných starých prostě nepodívám. Jako 2,5 hodiny už nebudu zabíjet jako života. Takže pro mě jako neutrál, nejsem zase nějaký hejter, abych to jakože znechutil i ostatním. Zábava podívaná, pěkná, no, po 2,5 hodiny nastanete a nepamatujete si nic. Jako. Vyskočila na Netflixu seriál Jaguar, vypadalo to zajímavě, ten námět, je to ze 50. a 60. let, kdy se část nacistů vlastně schovává v Španělsku u Franka v jeho režimu, tak se tam jako vytvářely šelijaké ty komunity, dřív nebo později pak se přesouvali do Jižní Ameriky a je to o nějaké skupince aktivistů, kteří se rozhodnou zlikvidovat a udělat tomu přítrž. Nakonec se to nějak rozplizlo, já už jsem u toho jenom doseděl někde u počítače vedle a jedním uchem jsem to jenom jako poslouchal. Manželce se to líbilo, takže ta to celé se dodívala. Za mě teda ne, za mě špatný. A i 61% jako říká o tom, že to teda není žádná sláva. Námět možná byl dobrý, kdyby to bylo jako akční a tak, a vypadalo to prostě super a on se to pak nějak rozplizlo v tom, že oni vzpomínají na ty svoje těžké chvíle, čemuž rozumím, v koncentráku a mnohí z nich ztratili rodiny, tak chápu, že se chtějí pomstit. Ale možná je tam toho moc a chybí tam trošku té akce, na kterou jsme my, že ho z televize a ze seriálu zvyklí. Takže nebrat. Posledním seriálem bude dánský seriál, který má 80%, Chestnutman, Kaštánek. Je to seriál o zavražděných nějakých mladých dívkách, potažmo matkách. A u každé se najde prostě taková ta figurka, jak se dělají děcka z kaštánů. Tak začnou to řešit. Do toho vlastně se vplétá. Ty Dánové vlastně v těch severských vždycky, když mají nějaké vraždění nebo něco, vždycky do toho zatáhnou politiky. Jsem si všiml, že teda hodně často je to propletené, vlastně nějaká vražda tady dívky, později nějaké další matky, kterou teda tam rozsekají a znetvoří. Je to takové jako drastické. A do toho vždycky ukazují nějaký propletenec, že vlastně je tady nenápadně nějak vpletená, zmizela dcera političky. Politička se po roce, kdy unesli dceru, zmizeli a nenašli mrtvolu, tak se vrací do politiky a řeší, jestli to teda unese a tak dál, že to budou asi ty novináři rozpitvávat, no, tak nějak. A toto vlastně je spolu linkou vlastně tady k těm vraždám, kdy teda tam vyšetřují prostě nějaké ty zmasakrované pár žen. Začíná to nějakou mladší, pak se začne objevovat, teda, že to možná je i spojitost s tou unesenou dcerou a tak dál, nebudu spoilovat. Jak říkám, má to 80%, je to zpracované na základě nějaké knihy a mně to potom přišlo jako až strašně moc nakombinované. Už jsem jich, jak říkám, pár viděl těch švédských, norských a dánských krimi seriálů. Některé byly takové lehčí, čitelnější. Tady toto prostě mi pak nějaké to vysvětlení a toho přišlo takové strašně šroubované. Ale doporučuji, protože jako vidět se to dá, vypnout to můžete vždycky. Tím jsme vyčerpali našich 11 nabídek. Samozřejmě mám další porci připravit. Pokud se vám to líbilo, tak tady klikejte, lajkujte nebo komentujte úplně dolů. Prostě smash the button. Stiskni ten knoflík. Pro Maxe.